Zdravím. Dneska vám chci ukázat tady společně s Eliškou, jak si my u ducháčků, nebo u duchovňů chce tady, děláme pomazánku z uzeného kapra. Prostě klasickou rybí pomazánku. Bude to náš výmysl, takhle to máme rádi, takhle to děláme, tak to prosím berte i tak nějak s rezervou, že pokud najdete někdy nějaký recept, může se úplně lišit od toho našeho. Prostě tohle to je náš takový výmysl. Základem samozřejmě ryba. My použijeme uzeného kapříka. Mám tady takhle udělaný ocásek, podkovičku, jo. Takže tohleto masíčko budeme obírat, aby jsme ho zbavili kostí, to je jasná věc, s kostma, kdo by to je. A postupně do toho budeme přidávat různé ingredience, které vám samozřejmě i ukážeme a řekneme. Základem, kromě toho kapra, bude i trošičku majolky. Majolku už jsem vám ukazoval, jak se dělá, takže kdybyste si chtěli udělat doma majolku, tak recept najdete vlastně na tom našem kanálu. Jo? Takže my si to tady všechno připravíme a ukážeme vám, jak postupovat. Tak, Eliška už sundává kůžičku, tu dávat do pomazánky nebudem a začne obírat maso. Jo? Takže maso, Eliško, takovou trošičku pro mě, aby bylo jakoby na menší kousky. To je ono, takhle pěkně rostou. Rozmačkat. Tak. A takhle tímhle tím způsobem Eliška obere. A to tam taky můžu dávat? Jo, určitě. No, Eliška to takhle pěkně obere. Hlavně, aby tam nebyly kosti, to je jasný. Jestli potom nevrazili něco do krku. Máme to všechno připravené. Tadyhle Eliška obrala toho uzeného kapříka. Já jsem tadyhle s Eliškou udělal domácí majonézu. Návod na mém kanále najdete, jestli jsem vám ještě neříkal, už si nepamatuju. Takže to majonézu, jak udělat, to tam uvidíte. Podívejte se, jak ji máme krásnou. Vidíte to? Jo? Tak, můžete si udělat klidně hustší, to je potom na vás. Tak Eliško, jdeme na to. Takže začni. Tak, pěkně to tam vyklepni, můžeš si to, tak, to je ono. Pěkně vyškrábnout, nebojí se toho. Tak, dobrý. Teď přidáme třeba vajíčka na tvrdo, jo, ty jsme si přijeli přes takový ten, přes tu mřížku dvakrát. Tady máme nadrobno, opravdu nadrobno nakrájenou cibulku a okurky. Jo, tam to Eliško už může takhle vydat. Tak, když něco sundáváme z prkínka, takhle jako to dělá Eliška, tak to děláme vždycky obrácenou stranou, i tu okurku tam dej, obrácenou stranou nože, aby jsme neseřezávali dříví, jo, nějaký plyny, aby jsme nedělali. Tak, dobrý. Tak, samozřejmě musíme opepřit a osolit. Když se Eliška ptala, kolik tam má dá pepře, tak říkám, no podle chuti, tak to prej tolik moc nemusím, no. A nedávej to na jedno místo, Eliško, tak je pěkně. Jo, dobře. Tak, osolit. No, klidně můžeš, no, to ještě klidně vidíc malinko. Tak, radši vždycky dáváme méně, ochutnáme a potom. Tak, jdeme to zamíchat. Pěkně, nebojí se toho. Tak, to je ono. Tak, kdo chce, a já bych chtěl, teď otázka je sice i Eliška. Eliško, že bych došel ještě na zahradu pro pažitku, že by se tam dali trošku zeleného toho. Okay. Jo? Tak dobře, takže ty to zamíchej. A já skočím mezi tím pro pažitku, nakrájím taky nadrobno a zamícháme ji dovnitř. Tak už tam dáváme i pažitku teda, když se Eliško blíž, jak to nelítá nikde jinde. Tak. Tak asi krásně nastřiháme. Může jen malinko větší. Tak, to je ono. Super. Bez vaši kulka, pak na prstíky. Tak, op,
fondát. To je ono. Tak, níž nad to, to je ono. Bezva. Pažitka je nakrájená. Teď ještě dochutíme trošku hořčice. Asi jak lžičku. Možná, ještě bych možná malinko přidal. Tak, to je ono. Dobrý. Tak, dáme tam trošku vláku z okurek. Dobrý asi. Až ochutnáme, tak můžeš ještě tak dolejt. Jo? Teď to pořádně promíchej. Jinak samozřejmě, pokud chcete, je tady ještě možnost, že všechno tohleto, co jsme do toho dávali, můžete umlít na mlýnku, budete z toho mít takovou pastu, jo? Takovou, jako když to koupíte opravdu v krámu, kde to mají nasekaný na jemno, ale já si myslím, že je lepší, když je do čeho kousnout, jo? Tak když ochutnej si ještě ten lák. Ještě trošku, tak si ho tam dej, kolik potřebuješ, jak ti bude chutnat. Tak, okurčičky taky domácí, jak jinak. Zase dělala maminka, viď? No teda, ta vypadá krásně. Tak ochutnej. Dobrý. Dobrý, tak je to v pořádku, jo? Bezva. Tak jo, takže všechno to máme připravený, nebo respektive už uděláno, hotovo. Jediné, co nám chybí, tak je nějaký pečivo, tak připravíme. A tentokrát budu dělat ochutnávku já, protože to dělala Eliška. Čas ochutnávky. Měj jsem Eliška, jsem tatínek. Budu ochutnávat místo Elišky zcela výjimečně. Eliška na tom pracovala nejvíc. Ta si s ním dala nejvíc práce. Taky samozřejmě ona určovala, jak to bude chutnat. Takže já jsem na to hrozně zvědavej. Úplně se mi zbíhají sliny. Ale vydržel jsem. Ještě jsem neochutnával. Takže jdu na to. Takže dám si velkou vrstvu. Tak. No, to je nádhera. Tak Eli, jsem na to zvědav. No. Ježko, nemám slov. Fakt se ti to moc povedlo. Za mě bych teda víc pepřil, to je jasný. Ale to jsem já, to není Eliška. Takže já bych určitě jízvo pepřil, ale dobrota hrozná. A já bych to ani nemlel, jako dělají v krámu. Já bych to nechal takhle, jak to udělala Eliška. Takhle je to úplně bombastický. Nemá cenu to mlít. Dělat z toho kaši, dělat z toho pastu. Když to je pomazánka, jo, tak jako pomazánka je ale dobrý, ale je taková hrubozrná a je to daleko lepší. Takže já si ještě pak nakonec chleba další, protože tohle to mi nebude stačit. Těžko se mluví s plnou pusou. Takže se s váma rozloučíme. Jak já, tak Eliška. Eliško, taky pozdrav. Pozdrav. Ahoj. Ahoj, jasný. Mávala, ale to není vidět v kameře. Budeme se těšit u dalšího videa. A já jdu baštit.